Takže, ahoj, dneska to bude takový zimní video, líčení pro pokročilý, takže takový, budu zase používat tyhle stíny a hřesink už mám a já jsem zapomněla, jo, bázi už taky mám a jen mrtěnku a stíny, takže budu to zase dělat, takže. Já tu mám automatický Face the Kitchen, takže to nevadí. Tak vezmem si úplně světločkou modrou, teda každý stín určitě má tři barvy, modrý, teda světločkou modrou, bílou na prst, protože co budeme jenom potipkat, takže počupkává se to prostředníčkem, fakáčkem, jak já fakáč. Takže vlastně jenom počupkávat. Po celáníčku i tady pod to. Trošku dostracená. Tady se oko určitě poznáte, protože to mám bílý. I trošku do vnitřního koutku bych radila. Tak. Kdybyste se na něco chtěli ptát ve videích, to jsem vám zapomněla říct v tom prvním, kdybyste se na něco chtěli ptát, tak dolů do komentářů mi prostě napište všechno, i od čeho to mám. Teď to mám obyčejný od Větnamců, takže mě stačí to obyčejný, já nemusím mít nějaký omlouvám se zase za papouška. Já jsem teda ten špatný. No, stichnu. Tak. Trošku je podotáhnou, tak udělat si takový monokl. Tak. A zase si zajela pod prst. A to nikoho nezajímá. Takže pak si vezmeme světloučkou modrou, ono to je asi tady, takže tuhle. Co dáme po celém víčku? Co dáme jenom takhle, jo? Hnědou si dáme takhle. Tam, jak máme ty kruto očima. Hnědou. Prostě barvu vaší pleti. A už to tam nejde vidět. Takže jsem tam. Mám barvu mojí pleti. A už to nejde vidět. Skoro. tady ještě. Tomu, kdo prostě nemá korektor, jako já prostě, tak si to můžu dát. A to už nemáte takhle. A máte to takhle. A trošku růžový by tomu taky nevadilo. Tak. Takže se zase jsme nekončili. Stavila trošku ty hnědý. To nevadí. Minimum ty hnědý si tam můžete dát. Tak, zase minimum hnědý, tak. Tak teď si vezmu tu tmavší, takhle pod to. Nelíbí, nevá,
líbí, můžete si to udělat kam chcete. Doporučovala bych, kdyby to bylo hnusný, tak jenom na doma, protože byla bych ráda, kdybyste mi dali, kdybych měla aspoň za jeden odběr teďka na tom začátečním, za jeden odběr natočím video síla make-upu, a nebo si to ještě promyslím, buď síla make-upu, a nebo tady tu temnou stranu a tady tu hezkou stranu, takže si promyslím. Tak. A tu tmavou máme do ohýku. Nějak tak. Tak. Je zase tu druhou stranu z toho. To trošku takový modřejší, takže doufám, že se vám tohle video líbilo. A ten modrý stín si tam můžeme trošku dát, takže počkat, tak. Jestli vás nebaví tě ty rtěnky a řasenky, tak si to můžete klidně přetočit. Takže ten máme takový, ještě si uděláme takhle modrou. Tak, doufám, že se vám toto video líbilo. A díky za odběry, za shlédnutí a za lajky. Kdyby vám to nelíbilo, tak klidně můžete dát dislajky. Takže čauky. To tady nevypnout. Takže čauky.